OK, OK, já jsem Tomátium a všechny vás zdravím u dalšího videa. Dneska si zrecenzujeme tančík Ground Tank, což je nový osmičkový kolektor. Je to těžák získatelný v eventu Dune Part 2, s tím, že je to hodně, hodně zajímavý stroj a myslím si, že tady dneska máme dosti o čem mluvit. Přičemž takhle. Je nutný podotknout, že Ground Tank ještě v tento moment nemá svůj armor profil na vlastně armor inspektoru, takže se na něj podíváme primárně jen a pouze v garáži a zároveň se podíváme na nějakou tu bitvičku, s tím, že na první pohled je to prostě prasotank, jako co si budeme, tohle je. Takhle, já to nebudu soudit. Buď to můžeš milovat, může ti to být jedno, nebo to můžeš nesnášet, ale je to prostě to, co to je. S tím, že je to poměrně tvrdá Hevinka. Když se tady podíváme na uh, vlastně papírové statistiky, dělo je poměrně zajímavou a zároveň bolestivou částí. Nože, co se dělá týče? Máme tady dělo s DPMkem 1935 Damáš za minutu, což na osmičkovou hevenu není vyloženě špatný. Jsou tady tančíky se 122 mm kanónama, který mají to DPMko ještě horší. Zároveň neříkám, že je to dobrý. Jsou tady osmičkový heveny jako třeba Action X, který mají prostě přes 2,5. Zároveň tady máme Karna, který má stát i 3, 2, 9, 3, 1. Teď bych možná kecal, ale prostě o víc než litr navrh. Nicméně, samozřejmě, tohle to není porovnatelný, protože Ground Tank je stroj, který má vysokou alfu. Bavíme se tady přesně o 440 damáži na jeden výstřel standardní AP municí, 370 damáž na výstřel prémiovým APCRkem, což je trošičku bolestivý. Jo, Popravdě bych tady strašně ocenil hýty. Ten tank by měl podle mě mnohem větší potenciál, jednak by měl samozřejmě vyšší boost z kalibrovek, už by se dokonce i vyplatili vozit s tím, že já to samozřejmě teďka jezdím bez kalin. No a zároveň hýt má mnohem větší modul damage a všeobecně APCR jsou nejhorší goldy, který eventuálně na tom tanku můžeš mít. Abychom se posunuli, hečka už jsou o něco víc spicy, 580 damage. Kámo, potkáš Borsega? Potkáš Super Helketa, Jo, týpek už není, prostě dáš mu dvě rány a vrátíš ho do garáže. Myslím, že jak moc vlastně budeš penetrovat tyto rány? No, standardní munice má penetraci 217 mm, not bad at all, na něco musí samozřejmě goldit, ale hele, většinou hry ti to stačí. Jo, některé devítky jsou prostě tvrdší, ale 99% tanků ze předu někam prostě dokážeš penetrovat. Na APCRkách už je 270 mm, není to úplně nějaký OP přepal, jsou tady samozřejmě stroje, který mají 374 mm penetrace, ale to už je zbytečně příliš moc. S tím, že těch 270 opravdu stačí, není to potopovečka, ale je to prostě velmi, velmi dostačující. Na hečkách je 62 mm, ty jsou značně chudší, tady musíš prostě doměřovat na konkrétní výkspoty, z že chceš ty hečka probíjet u spousty tanků, musíš počkat, až ti ukážou čistý bok, respektive střílíš na něj kolmo, pokud je pod úhlem, tak už tam to héčko taky neprojde, je to taková brikulovina, jo, tady trošičku ty héčka kazí, kazí samotný dělo, ale jako ta alfa to zachraňuje, jo, kdyby se dali probíjet trošku víc, tak by to bylo možná svým způsobem trošičku OP. Duže, uh, víme, za kolik to dává, víme, jak moc velkou to má, no ale... Jak často to trefíš, že jo? To je tak jako takový důležitý point. Je to 130mm kanon a u toho by člověk prostě přesnost nečekal. Takže disperze na 100 metrů je 0,334 metru. S tím, že já ve vybavení vozím Refined Gun, hraje se mi s ním mnohem pohodlněji než s vertikálním stabíkem, jelikož, hele, ground tank je neskutečně pomalej a, hele, skoro nejedeš. On mu v disperze ti skoro neskáče. Takže já tam... Osobně, hele, vyzkoušel jsem oba dva typy vybavka a prostě Refined Gun mi tam sedí stokrát víc, hraje se mi s tím mnohem, mnohem příjemněji. No a samotný aim tam 4,8 vteřiny je prostě hodně a ty rány budeš misovat. Jo. Kolikrát si musíš počkat, než plně doměříš kor, když nechceš zbytečně goldit, máš, jo, samozřejmě v té to je o 80 vyšší alfu, nebo 80, 80 vyšší alfu na standardní munici, takže tam prostě doměřuješ, abys to tam mohl poslat a ono to prostě trvá a je to bolístka. Takže, uh, co tady se to dělo ještě docela zachraňuje, tak je samotná deprese. Určitě uh, máš 15 stupňů elevaci a 9 depresy, to je reálně příjemný a když se na ten tank podívám vizuálně, tak bych 9 stupňů deprese určitě nečekal. Nevím proč, ale tenhle tančík mi evokuje něco, co bude mít prostě 4 stupně, ale je tomu naopak, 9 stupňů je velmi, velmi příjemných. S tím, že čistě jen kvůli té depresi je tady snad zvedlá celá ta věž, aby se tam vešlo celé to dělo, ale... Dosahuje to svých 9 stupňů, takže ji asi nestěžuju. Takže podíváme se na armor. Máme vepředu 223 mm na věži a 218 mm na stranách. S tím, že co nám tohle na stranách, vole, na předku na stranách máme 89 mm. S tím, že co nám tady ta hodnota vlastně říká. Když se na to podíváš zepředu, máš brutálně fik pásy. Ještě abychom se na to podívali trošku líp, nemůžu se tady otevřít kamufláž, takže bohužel nebudu schopen zmizet HUD. Ale představ si, že jsi average osmičkový tank, jsi nějaký projeto. Jo, dobrý, v pořádku, jsi projeto. Pásy? No tak samozřejmě no no zóna. Tady to je dámy a pánové vana a tohle je upper plate. Takhle macatý to je fakt kládat, co? Můžeme se bavit klidně z strany takového šárka nebo klidně ground tanku. Tam ta penetrace je prostě na té standardní munici o trošku větší než u medek, ale nebudeme brát zase žádný přepal. Ty jsi schopen penetrovat ground tank tady na tyhle ty vlastně líčka, nebo jak bych to nazval. Prostě ty kolmí části, i když jsou pod poměrně vysokým úhlem, tak oni procházejí. Zároveň tady vedle děla a na druhé straně vedle děla, zároveň tady pod dělem, ty rány budeš schopný penetrovat. Zároveň tyhle úhlované ty části věže, tak čelně jsou hůř probitelní. S tím, že, hele, bavíme se o average osmičkovém tanku, ani s goldem to tam neprobiješ. Nicméně, jakmile ground tank udělá tohle, tak už probíš. Jo, tadyhle ty vlastně strany nabírají na efektivitě jenom díky jejich úhlu, s tím, že jakmile ano, ukážeš prostě takhle boček té věže, tak to ti už hráči máslují. Z boku se nemáme moc o čem bavit, tam to prostě všeobecně proběš, tak nějak všude, ze zadu to stejný, s tím, že tenhle tančík je jinak silný Valdauno. Takhle, proti devítkám potkáš kámo objekta 907, tak on ti řekne, že nejseš silný, že prostě armor nemáš. Ale pokud hraješ proti sedmičkám, hraješ proti trošku slabším osmičkám, co se penetrace týče, týpek je třeba stokovej, kámo, pošleš tu do no, a neudělá ti skoro nic. Bude mít fakt jako struggle cokoliv udělat. Ale v čem tenhle ten tank je neskutečně silný? Když se podíváš na ty pásy, jsou fik jako prase. Tohle to jsou pořádný štangle lovečáku. Takže ty, když to takhle naúhluješ, ty to můžeš klidněji přeúhlovat jako prase, protože Uh, ty pásy, ty rány sežerou. Jo, jakmile se úhluješ, tak neprojde bok, neprojde ti ani tady ten stupňovitý pancíř, takže to jste velmi nice a zároveň naúhluješ upper plate, který je myslím o něco silnější než vaná a vanu nevidíš. Prostě hodně štěstí s penetrací. Samozřejmě při úlování je důležité jako nezapomenout tam natočit tu věž směrem k nepříteli, nebuď tuntě. A zdali můžeš, tak ji klidně trošičku přetoč, ale tak to už mluvím trošičku dopředu. S tím, že posuneme se zpátky vlastně tady do upgrades a podíváme se na motor. Motor je poměrně zajímavější částí tohoto tanku, ale ne v kladném slova smyslu. Máme tady prasárnu, která produkuje 1490 na koní, což je dosti, ale ne na 109 tunový vozidlo. Uh, reálně měrný výkon je 13,6 koně na tunu a to je prostě málo. S tím, že já v tenhle ten moment vozím uh, Engine Accelerator a k tomu tady mám nabitý samozřejmě dvě chálky, ti to lehou lince ovlivněj a Improved Fuel, který Uh, mi zvedá vlastně měrný výkon o kolik? O 1,1 koně na tunu. Což, hele, v základu to bylo nějakých 11 koní, což byl jako neskutečný pain. S tím, že tady do hry přichází důležitá vlastnost tohohle tanku. Uh, mechanika Desert Force. S tím, že pokud hraješ na pouštních mapách, tak máš jednak lepší terrain crossing kapacité a zároveň se o 50% rychlejc opravuješ. Takže Tady seš lepší jen a pouze na pouštních mapách. Jo, tam to jede vodostrychlejc, zároveň na pouštních mapách, co si budeme, se líp opravuješ. Ale... jo, na Himmelsdorfu máš smůlu, prostě sorry. Nešlo to. Není to poušť. Přivez si prostě příště písek, nebo já nevím. Jinak proč je tady špic WTF? OK, nebudem to řešit. Když už jsme u té pohyblivosti vozidla, tak top speed 37 km h hodině, souváčka 12, hele, ani jedno není jak extra dobrý. 37 poměrně ujde, jo, vážíš prostě 109 tun, je to šlimák, máš nízký měrný výkon, takže jsi rád, že se na tu rychlost občas dostaneš a hele, není to až tak hrozný, jo, u téhle krávy bych čekal míň, ale zároveň to není nic, co by tě vyloženě bavilo. Couvačka 12 je prostě pain, protože kdo chce couvat 12 km v hodině, ty se, ty vyjedeš, vystřelíš, No, ale už nezacouváš. Prostě každý tě tam užene. A zároveň average speed 28 km/h, ano, prostě o 9 km méně, než je maximálka. Nicméně, co je ještě bolestivější. Hall turn rate. Jak rychle se ten tank otáčí? No, celými 23 stupni za vteřinu. To znamená, že když zjistíš, že boj se odehrává na druhé straně mapy, tak ne, že tam dlouho pojedeš ty se tam budeš dlouho otáčet. Jakmile tě někdo začne kroutit, s ground tankem máš prostě smůlu. Je to neskutečný šlimák, neskutečný. Ještě než se podíváme na nějakou tu gamesku, ukážeme si, co já na tom vlastně vozím. Samozřejmě máme tady adromalý velký opravy, dvoje chálky, velký benále, vozím munici 98146, 6, s tím, že nabíjíš, hele, 14,5 vteřiny, tak těch 14 gólů nikdy nevystřílíš a těch 28 lápeček taky ne. A kdyby si měl hru, kde vystřílíš 6 Hček, tak seš jsi jako mega, mega happy. Uh, co se týče ekvipantu, já tady vozím tady napiják, vozím ho z toho důvodu, že, hele, s tou standardní penetrací prostě probiju v podstatě všechno. Takže, když už můžu, tak si to dpm -ko z 18 stovek zvednu na 19 stovek. Vitality, vozím tady Improved Modules, vozím tady samozřejmě optiku, jestli tam na to hodíš kamufláž, tak ti přijdu uříznout ruce osobně, jo? Rozumím se, doufám. Uh, dále tady vezím Enhanced gun Link Drive, respektive uh, máš prostě o 10% lepší uh, aiming speed Potom, tom, co si zastavil tančí, což je trošku příjemnější. S tím, že sež heavy hraješ prostě na close range, ten supercharger si nemyslím, že je vyloženě jak extra potřeba. Dál tady vozím Enhanced Armor, je to z toho důvodu, že prostě ten pancíř je silný a kolikrát závisí fakt jako na stupních, zda lidi pří, uh, přítel, ne přítel probíje, nebo nepřítel probije nebo neprobije, takže ty 4% nejsou až tak na škodu. Tady, uh, co se týče Engine Accelerator versus Improved Control, tak tohle, co tady jsem jako polemizoval dlouho, s tím, že ten tank se otáčí brutálně pomalu, takže ten Improved Control by jako nebyl od věci, ale přidává ti 2,19 stupně za vteřinu, zatímco Engine Accelerator 1,4. Je tam rozdíl 0,8 stupně za vteřinu, nicméně engine accelerator ti zároveň přidává 0,8 koně na tunu, takže ten tančík je o trošičku svěžnější, není to až takový šlimák, není to takový, furt je to šlimák a furt je to sopel, ale ne až takovej. Uh, dále vozy refine Gun, to už jsem před chvíličkou vysvětloval. Uh, Toolbox, ale já osobně preferuju Toolbox, někomu můžou vyhovovat vlastně Enhanced Tracks, nicméně mě ty opravy sedí značně více. Jinak Consumable Delivery System je za mě jakoby jasňačka. Já jsem jeden čas na všem vozil High End Consumables, nicméně hele, radši budu mít rychleji obnovený ty spotřebáky, než aby mi atro trvalo díl, i když ten tank stejně ty vole nabíjí 15 vteřin, ono tě to docela hovno pomůže, i kdyby se měl prodloužený. Takže já si myslím, že o tanku už víme dosti a je na čase se podívat na nějakou tu gamesku. Takže já si myslím, že bychom se mohli podívat tady na Molendik, je to hra zahraná samozřejmě na publiku, čistě kvůli vám jsem šla hrát publik na místo herních modů, takže doufám, že si toho všichni vážíte. A Jo, jo. Nacházíme se tady na severním spawnu, jsem v sedmičku matchmakingu, jsou proti mě pouze tři heveny. Bavíme se tady o Chryslerovi, TNHčku a Tigru 1. Takže pro mě je tady jasná cesta doleva, můžu je samozřejmě namit, měl bych tam eventuálně depresi na to, ale ty vole, nechtěl jsem se šinout do toho kopce, to byl takový in pain, takže uh, jest tady jako vždycky rozjedu doleva, no jako vždycky, s velmi pomalýma tankama jezdím nejradši do toho města, s tím, že už tady klasicky jedu na svou oblíbenou pozičku, tu mi nikdo nesebere. Tohle je prostě moje pozička. S tím, že Ground Tank je jako o trošičku větší, než jsou mnou běžně hraný tanky. Takže když se tady na to podíváme, jako ten Ground je trošičku macík. Nicméně, co to TNH může penetrovat? Hm? Pásy? Hm? Hodně pancíře. Hm? Jakoby TNH si může, já nevím... Střílet tady do valu, protože to je jediný, co on tak týpeček může. S tím, že uh, první ránu stejně bohužel neproměňuju, Tady to byla nepříjemná rána. Tady vyloženě vidíš, jak ten náboj letí úplně do hajzlu na tak krátkou vzdálenost. No bolístka. Jinak jenom takový komický prvek. Uh, já jsem z toho no nezasmál, mě to nasralo. Vem si, že máš kámo, co máš 109 tun a zadrhneš pásem. Okus, kámo tady. Prostě šotoliny o, o nějaký kus valu a ten val tě zastaví. Prostě 1500 koní, mm -mm, 109 tonů, mm -mm, val, ano. Pořádku, posuneme se o trošičku dál. Myslím, že já to lehonce proskypuju, tady budu mít jenom nějaký blbůvzdorný uh, stříleníčko. Zají tady posílám za 470 ráno do TNHčka. To je, to je velmi příjemný, protože prostě ta alfa mě dělá radost. Ten se ani dokonce nepovedlo penetrovat, střelil mi to hezky na boky, s tím, že uh, on mě překvapil se svým roudem. Já jsem myslel, že bude mít nabito až o chviličku později. Taky vidíte, že jsem se začal otáčet v moment, kdy do mě vystřel. To, to, byla chyba z mojí strany. Vážím 109 tun, mohl jsem si dovolit horou za kilečko, úplně v pohodě. S tím, že TNH, pokud je nabije goldy, tak podíváme se, kam mi frajer míří. Přímo po to dělo mi to probije a ta lištička, která tam jde probít, je prostě trošku větší, takže já si můžu cukat jak chci, točit věží jak chci, ale on to tam prostě probije bez problémů. Tady hodně záleží na velikosti nepřítele, pokud by byl vyšší, už by měl problém tam koukat přes moje dělo, já se mu tady stejně snažím dělo strčit do děla, asi bych to dále nerozebíral a jo ta rána mu vyšla. S tím, že já jsem tam s tím dělem, bohužel se mi to nepovedlo odblokovat. Vidíte, že tady jste malinkatý drkance. Prostě působí tomu nepříteli 80 damáš. Myslím, že povedl se tady krásný roll za 490, ten umírá. Já už v tenhle moment mám naklikaných nějakých 1.6. No a letí nám sem ty hřík, který se toho prostě nebojí. Já jsem tady doufal v Amorek, nicméně je to jen a pouze to pro za 500 pádio. Ještě se tady týpečka trošku odsunu, ale naše Amexo. Kamo, jako co v té hře děláš, prosím tě mi řekni. Koukám, že má kamufláž, protože v té hře fakt jako hodně let, ale asi tam jako nevím, kolik si Fred dokáže strčit prstů do nosu. Dobrý, to bych asi taky úplně neřešil. S tím, že ty kříkuše na dopec, on to strašně rychle lůznul. Tady mě Ludra Emil střel do ty gříka, takže jsem si nedal plný potenciál no, té rány. A hra se nám vyvinula na 2-3. S tím, že všechny tanky pušují vlastně tady směrem za tím tajpíkem, tak si říkám, dobrý, já si tady vyjedu, kliknu si tady nějakou hezkou ránu, s tím, že jo, Borsiček tady sice dostane bídu, ale já aspoň budu mít nástřel. Teďka jsem tady přemýšlel, jestli ta 49. zahne doleva, doprava. Já myslel, že chviličku půjde doleva, takže jsem ještě výžděl, nicméně Frejdo jede doprava. A tady jsem se nechal překvapit. Jo, dobrý, 49. je mrtvá, ale fakt jsem nečekal. Kámo, když jsem tam měl zápas s TNH. kde se s tím jezůčkem vzal? Borec ani nemá kamufláž? ale fakt je fakt neviditelný. Jo, tenhle ten borec mě fakt jako překvapil, nečekal jsem ho tam, ještě mě high rollu za 653, no nebylo to příjemný. Teďka zapínám adrenalin možná trošinku zbytečně, s tím, že na uh, nakouřím si tady Chrysler a toho si chci zredukovat co nejvíc. Uh, normálně logicky by se člověk snažil střílet třeba potom typíkovi. protože má prostě míň, ale type nemá penetraci a bude mít brutální struggle mě probít. Zatímco Chrysler je o něco vyšší, uvidí na mě, uvidíme na ty krásné spoty, pokud mě eventuálně třeba facehagne. No a bude mít penetraci o něco vyšší než Type Takže toho bych si chtěl zredukovat co nejvíc a co nejdřív. Hra se nám vyvinula na 3-4, s tím, že já jsem tady s poměrně velkýma tňuňtěma. Tady je v praxi krásně vidět 20 stupňů otáčení za vteřinu. Emil se mi tady ještě plete, šulda. A co je teďka nejlepší udělat? No podle mě mapy vidím, že Chrysler pušuje nahoru. peak jede doprava. A je tam osamocený Helket. Jo dobrý, ten Helket je na fullu. Ale na jak dlouho? Héčko, <laughs> za 588 damáš. Tohle jen to byla krásná rána. Helket už je na 512 HP, zali se nemíl je tomu. Tak a než se frajer stihne schovat, nebo cokoliv, tak já už mám hezky nabito, dokli. Kam čuměl s tím helketem, ani nevím, ale je po Helketovi. Hra se nám vyvinula na 4-5, s tím, že můj Emil je prostě debil, co si budeme. Týpek tam toho zahrál hodně. Kdybych se dostal do situace, že by se nám povedlo zabít Chryslera, věřím tomu, že bych si dokázal uhrát toho typa. Jo? účko záleží, jak by bylo inteligentní. Jo, pokud by tam pošle hýta 275 mm penetrace, mohl by mi dělat problémy, ale uvidíme, jak se nám to v tento moment vyvrbí. S tím, že Chrysler letí, bude chtít určitě dopnout Emilka. Tady jsem se pokusil o detrek, což mi nevyšlo. Chtěl jsem ho, jak byl, že ho rozjet, i otočit přes ten pás, že bych třeba eventuálně i možná zachránil Emilka. To mi nevyšlo. SUčko mě tady posílá hečko za 85. Já už jsem v podstatě na dobec co to SUčka, no v podstatě jemu stačí penetrovat v podstatě cokoliv. A říkal jsem si dobrý, zkusím si dopnout toho Chryslera. Nicméně on jen ludra. Týpek na mě skočil. S tím, že... Well. SUčko, věřím tomu, že bych možná nějak umlátit dokázal, kdyby mě týpek neprcnul úplně za všechno, ale stejně on by mě, on by mě splešnul hečkem, musel by mi trefit dělo nebo cokoliv, aby uh, mě nedal takový spleš. Tajpík by měl stragl jako prase, ten prostě na mě nemá penetraci, ale bohužel. Já si myslím, že tady ta hra by mohla být mnohem hezčí, kdyby mě ta kurva v tom SUčku nepřekvapila na začátku hry z jejich spawnu. No, na začátku hry. Kdyby na začátku hry, tak mlčím. On mě překvapil v polovině hry, ve dvou třetinách. Takže uh, děkuji ti SUčko. Máme tady uh, neúspěšný, leč úspěšný konec hry. Hnedka vysvětlím tento pojem. Uh, povedlo se mi uklikat 5,4 tisíce damáš, co si nemyslím, že je jako vyloženě špatný s tím, že DPM -ko je 1,9, takže jsem musel klikat prostě 2,5 minuty v kuse. Hele, to je jako Damageovi byla v pohodě farmička. Uh, je to první třída, bohužel, teď to byla moje druhá hra s ground tankem na publiku, s tím, že v první hře se mi opět povedla první třída, ale tím, s výhrou. Já jsem tamto m ještě neuhántil, což mě trošku nasralo. OK, nevadí, nevadí. Uh, pět kilů, pět poškozených, jasný, do čeho jsem vystřelil, to jsem zabil. Co mě tady naštvalo, byl můj tým. Jo, jo. Uh, kde ho máme, Emila? Týpek žil do konce hry? Dvě rány. To je prostě frajer. Ale musím říct, já jsem si tu hru užil, Ground Tank je neskutečný klikátko. Co si budeme, ten lauf dává příjemný damage. A říkám příjemný ne pro protivníky, ale pro tebe. A když potkáš nějakýho super helketa, tak ho prostě pošleš do garáže. Je to zábavný stroj, je strašně pomalej, neotáčí se, dokáže ti pocinkat neskutečný rány. Ale nemyslím si, že by to byl tank, který by byl blbouzdorný. Protože pořád je tady ta vana. Když budeš stát jak Junťa, tak ti to probiju každou ranou. Zároveň, když budeš špatně umluvat věž, tak ti to taky probiju každou ranou. V tomhle tanku aspoň trošku musíš tušit, co děláš. S tím, že samozřejmě je tady poměrně nějaký větší RNG faktor, kdy ty můžeš být špatný a ten tank tě může podržet, ale nevěřím tomu, že to bude fungovat tak moc, jako třeba u je 7 Jo, prostě i když u horších hráčů ano, u horších hráčů ano, u lepších, pokud to budeš úhlovat opravdu špatně, tak dostaneš bídu. Hele, abych to schrnul, můj verdikt je následující za 230 korun, s tím, že já tady tu oferku nevidím, podíváme se na ní do obchůdku. OK, za 249 korun ta cena se mi ještě zvedla, v tf. Wargamingu ne, děkuji. Za 249 korun bych ho určitě doporučil, jo, za těch 249 korun ho 100% vyjezdíš, pokud nevíš jo, za kolik korun se kam dostaneš a tak dál, tady ti vyskočí video, dělal jsem o tom kompletně ty vole celý výpočty, kam se přesně dostaneš, za jak dlouho tam dostaneš a tak dál, takže doporučuji kouknout, pokud jsi to neviděl. No a hele, Ground Tank se za mě určitě jako za ty peníze vyplatí, jo, má to nějaký fun faktor, v módech to bude neskutečná prdel, těším se, až se to zahraju v Big Bossovi, protože tohle bude brutální kladivo. A hele, <laughs> nevím, zajímal by mě váš názor, co vy si myslíte o tom, že Wargaming do hry takový takovýhle prasotanky. Jakoby, když si to tady porovnáme s Average Tier 8 tankem, tak je to úplně lahůdka, Já si ho unpinnu, ať si ho tady najdu normálně. Zde máme prostě ground tank a třeba na druhé straně tady máme prostě VZ to. Jakoby to je tak strašně, já nevím, když ground tank potkáš na publiku, tak mě osobně to kazí vibe, i když ho sám hraju, jo, prostě je to takový zvláštní potká, tady to mezi normálníma, řekněme, v úvozovkách realistickýma tankama, prostě What the fuck is this? Dobrý, očko. Je třeba taky futuristický divnotank, ale má takový běžný prvky. Titan je doslova lightweight přestavený, ale pak je tady ground tank, což vypadá, jak kdyby vzali vesmírnou loď a postavili to na dvě štangle salámu. Možná tady máš ještě jakoby klasickou loď dole, vesmírnou nahoře a štangle salámu. Budíš, budíš, takže já vám děkuji, že jste video dokoukali až do konce. Budu moc rád za každý palec nahoru, komentář, odběr, sdílko však, vy už to znáte. Zároveň děkuji všem mým členům Alfa každým dnem vás přibývá a toho si vážím. Protože díky vám jsem včera mohl jít, střelit to ground tanka první den a udělat vám na ní hnedka recenzi. Takže jo, děkuji, že jste tady byli a see you later, alligator. Hmm.